Olympijského týmu zatím Kanadu reprezentuje v Německu jenom Corey Perry, který už ve 3. minutě po dorážce na brankovišti otevřel skóre. Kalastra Saboska. Kanaďané ale ještě v první části zásluhou spolupráce Whitneyho s Russellem získali vedení zpátky a pak už ho jenom zvyšovali. Ve druhé části se do statistik střelců zapsali Matt Duchene a Steve Stamkos, zatím největší hvězda výběru javorových listů. Kanada nakonec porazila Itálii 5-1. V závěru utkání poslal poslední gólový puk přesně do šibenice René Burke. Viegli iet zonā kanādieši, saspēle un vārti. Tavares no asa leņķa un bija nepieciešams 1,49 sekundes vairākumā un nepilnas 2 minūtes šajā spēlē. Spēlēt asa agresīvi, bet nevajag pelnīt dums noraidījums. Un vēl viens neatvērāms metiens Steven Stamkos. No sava punkta. Noteikums tagad Matt Duchenes piespēl Burkam. Burka metiens. Duchenes pie ripas aiz vārtiem. Burks. Whitneys un spēcīgs metiens ripu vārtos. Giordano ļoti precīzi gar pašu vārtu stabiņu. Un 0-3 un atkal skaitliskajā vairākumā. Redzam, aizsargs bērns dodas jau tur ieņemt pozīciju vārtu priekšā un lūk, izdara arī metienu. Bērns reģis pret viņu, arī nonāk pie Perija. Perijs dodas uz vārtu priekšu, piespēli izspēlēts, nu kāpēc notīm un Tavares tukšos vārtos triec ripu. Nu ko, 4 noraidījumi, 4 zaudētu vārtu, Messie var līksni. Skatiens, kur ir ripa, maksā to, ka ir izgājums 1-1. Bārns. Un vēl viens noraidījums un ripu vārtos. Un aizturētā soda laikā un rezultāts kļūst jau pagalam nepatīkams 0-5. Viens skatītājs, tāda oficiālā statistika ir ieradušies šeit SAP arēnā, bet tagad Giordano ripu vārtos. Kanadalle aloitusvoitto hyökkäysalueella. Duchene harhauttelee sveitsiläisiä. Ja nopeat liikkeitä ne tepsivät. Duchene kuitenkin liimataan sitä kiekko maalin edessä ja Kanada kaventaa 1-2. Tavares iskee Kanadan maalin melkeinpä välittömästi tuon Sveitsin toisen osuman jälkeen. Se nestačil na tvrdou ránu Holose. Kanaďané ale ještě v první části srovnali skóre, když se backendovou dorážkou prosadil Evander Kane. A ve druhé části javorové listy zničili Nory 7gólovým nášupem. O vedení se při solovce postaral tečující zlatý olympionik z Vancouveru Corey Perry. A dalších 6 kousků od sebe dělilo pouhých 6 minut a 36 vteřin. Zahájila to gólová souhra Matt Duchene, Mark Giordano 3-1. Potom si 4. gól v turnaji připsal dorážkou z brankové čáry John Tavares a zvýšil na 4-1. Přesnost kanadské střelby pak názorně převedl Rich Peverley 5-1. A když ideálně vyřešili situaci 2-1 Steven Ott se Stevenem Downeym a upravili na 6-1, začali téct Norů nervy, konkrétně kapitánovi Jakobsenovi, který Jané ale drtili Nory dál. V následující přesilovce 5-3 palil přesně kapitán Ray Whitney. A v pokračující početní výhodě se podruhé v zápase trefil Evander Kane. Kanaďané vedli po 2 třetinách 8-1, ale ani v poslední části je gólový apetit neopustil 19letý talent Jordan Eberle. Hned ve 41. minutě posunul stav na 9-1. A na desítku zaokrouhlil skóre na straně v pohodě hrajících javorových listů John Tavares, který v zápětí už proti novému brankáři Lichtensteinovi přidal gól číslo 11 a zkompletoval svůj hat-trick. Kanadskou euforii pak snad nejlépe demonstrovalo vítězné kolečko Matta Duchenea kolem jednoho z norských obránců, následované parádním zakončením. Kanada smetla z ledu Norsko 12-1. Kanadou nezačalo dobře, v čase 6:59 prošel. Corey Perry has to be careful with his net empty. At center ice, Russell drives it in. Volkun actively out of his net, and then he is hammered by Perry. Empty net, they score! Volkun buried underneath. And now it's all breaking loose as Brent Burns came flying in. The Czechs took exception to Corey Perry running into Volkun. The net was empty, Canada scored. And Burns is hot. 54. minuta John Tavares 1-4, snížení z kanadského pohledu.
That's the first test here in the quarterfinals, facing their arch rivals, Team Canada. A team that may have been undermanned on the stat sheet, but not undermanned in heart. There's a goal by Duchesne. Another late one. He gets one more. We've seen that release throughout the tournament. He'll generate that kind of velocity on a puck with no backspin.